To jste měl návrh někde? A to je někde v nějakém podniku, ale už nevím kde, jestli na Slovensku nebo v Čechách. Už neexistuje. To byla jako chemická kamína, to bylo na chemickou kamenu. Chemická kamenu, no. Klasické výrobky. Kyselin odborné. Ruční práce. Se naloží celá pec. Při maximální teplotě se to nahazou do těch ohnišť sů, kamena. To splinuje a ty páry nasedají. No, Zuzka je díky tatínkovi jako odborník, že to no, jako no, trošku máš představu, víš, o čem to je. Tady se už to nedělalo. Vznikla náhodou. Vznikla náhodou, jak? No, zůstalo by kusek kliny, jsem to tak jenom ušoulal. Lesknulo s tím a jenom tady na mačka. Tak to už to bylo. No, ale to je vždycky to o nápadu, že? Jako když člověk dostane nápad. Kousek červeného skla. A toto byly vytočené válečky takové. No a po třech týdnách nebo po kolika vyšlo z pece, z perihodky a se to tak roztavilo. Špatně se mu hádnulo hmoty a takže nezbývalo, než potom tam to vlastně k té výstavě jsem to tak chystil. Barvu zpátky. Nožka. Tak. První samozřejmě je to линия остин. Она может быть модра небо черна. Две другие то со барвы на тен колорит. А последний, яко, на мой назор, последний это вждицки светло, небо тен вздух. Она е такого на пол шеда, на пол светло-модра барва. Я тоже вždycky jako на завер делам тим четвертым ситом jako души того образку, аби он не был такой чилиш студенный. А где четвертое сито? Четвертое, ну то є облога, а ті тоємні стіни на стреше, на той автобусовій заставці, воно то придава живости, ну, там образку. Так, четыре
4, a no a víc už je to, už toho v hlavě bude zmatek, už pak to těžko pochopit, kde a co. Složitě to kontrolovat, a tak 3-4 síta akorát. Třeba borovice. Ve Baltici. To jsem dodělával tím molotovým. Takže galerie Konvent vznikla v prostoru presbytáře bývalého kostela Jana Křtitele. Byl to kostel kapucínský, který tady byl postavený v roce 1614 spolu s klášterem. Kapucíni sem byli pozváni na přání měšťanů a z finanční podpory Františka kardinála Wittgensteina a vytvořili zde vlastně takový velký okrsek duchovní, který navazoval na Loretu, která patří k jedním nejstarším u nás, a potom na křížovou cestu, která je úplně nejstarší na našem území. Ten pozůstatek je vlastně výsledkem požáru velkého 1784, kdy teda lehlo 400 domů v Mikulově a klášter zanikl. Protože to byl majetek města, protože kapucíni jako vybravý řád vlastní minimum teda nemovitostí. Jeden z mála je pražský kapucínský klášter. Vlastně město se zpamatovávalo zhruba 40 let z toho požáru. Výsledkem je vlastně rekonstrukce loretánského kostela svaté Anny, což dneska je hrobka Wittgensteinská, jako rodinná hrobka Wittgensteinu. A tady vlastně, kde stojíme, tak to je opravdu, co zbylo z toho kostela. Ten prostor před galerií je vlastně prostor lodi. Ty dva kostely na sebe navazovaly. S rekonstrukcí se začalo tak, že se zabýváme restaurováním a v roce 1994 jsme restaurovali z grafito na náměstí, které notabene v letošním roce znovu prošlo restaurováním, a tady vlastně to byl prostor, který byl zadrátovaný, byl prostě pustý, ale měl takovou sílu, že když člověk vlastně sem les už v podstatě nemohl jen tak odejít, prostě ta zvláštní bizarnost toho propojení, ta je původní funkce s tou druhotnou, což bylo vlastně přepatrování prostoru, vestavění kuchyně s komínem a zazdění vítězného obloubu z té jižní strany. Takže vlastně to se využívalo potom od toho roku zhruba 1800 jako bytný dům. A až do 50. let 20. století, kdy potom pro statické poruchy v plénově ten prostor byl prázdněn a po zhruba 10 letech byl na demolici. Muzeum tehdy mikulovské, regionální muzeum v Mikulově, získalo prostředky na to, aby zajistili statiku té klenby, nicméně prostor zůstal prázdný. Až do té doby jsme přišli a s městem jsme uzavřeli smlouvu o nájmu a závazek, že prostě prostor opravíme a otevřeme pro veřejnou potřebu, pro jako multifunkční kulturní zařízení. A s tím jsme začali zhruba v roce 2000 a 2010 bylo hotovo. Napřed začátku byla řada nápadů, jak s tím naložit, ale postupem času, z nedostatku peněz a právě díky tomu, že člověk měl dost času na to, abych pochopil, co ten prostor vlastně říká, tak jsme dospěli až tady k té variantě, kdy zůstali zachovaný to druhotné stavby, respektovali jsme to sekundární přepatrování, ale s tím, že jsme otevřeli to do těch ochozů a nechali jsme tady zaznít ten prostor v té výšce. No a
Smysl toho všeho je vlastně galerie, která vlastně funguje během sezóny, to znamená půl roku. A kromě výstav zde taky pořádáme divadla na tom prostoru před galerií, takže vlastně jako s městem úzce spolupracujeme a vytváříme jim tady tuto část toho kulturního prezentace žití. Takže jsme tu šťastní, město je příznivě naladěno, myslím, že vedení chápe, že největší devizou toho města je ta vlastně hodnota, jak duchovní, kulturní, ta památková, a díky té profesi, kterou máme, tak jsme sem zapadli, si myslím, a doufám, že to tak bude dál. Thank you.
Takže tenhle ten obraz je z cyklu světlo. A tímto cyklem tématem se zabývám zhruba od roku 2010. A vlastně dříve, když jsem začala dělat čáry jako paprsky, tak jsem malovala světlo spíše realisticky. A začala jsem malovat světlo podle rožnutých lustrů, takových těch křišťálových. A zajímalo mě vlastně, jak dopadá světlo skrze nějakou materii a na stropě se vytvářely abstraktní obrazy, které byly vlastně autonomní. Takže když se na to podíváme, tak já jsem tam samozřejmě, protože se zajímám o abstrakci, já jsem tam samozřejmě vypustila ten konkrétní prvek toho lustru. Takže tady, kdybychom si představili, tak by byl ten lustr a to kolem je vlastně světlo a stín, co ten lustr házel. Když jsem malovala, tak jsem chtěla i vlastně tu složku toho zářivého světla, toho paprsku dostat na plátno a stále to na tom plátně nebylo. A potom najednou to bylo zčista jasné jako zázrak, protože já tady mám žaluzie a skrz ty žaluzie, to je podobný princip, jak jsem používala vlastně u těch předchozích obrazů, tak skrz ty žaluzie prozářovaly paprsky toho světla. Tady už to začínáme vidět. A sami od sebe malovali na ty plátna vlastně to světlo. To světlo tam bylo už tím, že tam pouze zářilo. A já jsem si řekla, že je to zajímavé a začala jsem se řídit vlastně tou dobou toho světla, jak maluje na obraz. A začala jsem malovat, přemalovávat ty paprsky podle toho, jak vyzařovaly skrz žaluzie. Takže jsem se snažila zaznamenávat i ten čas, jak září, je čas pro vznik obrazu. A když to takhle převrátíme na jednu stranu, tak nám zase vzniká něco jiného. Takže i ta náhoda pro mě byla důležitá. To je ze San Lorenza, asi 8 metrů, takový další šílku. Brechl, nevím, proč to dělal tak maličký. To je v historickém muzeu vídeňským, takový drobek, tak to chtělo, vyloženě to chtělo být pořádně, zase pořádná forma. A to ostatní, to jsou napravené Archimboldovy hlavy, jak on má jaro, léto, podzim, zima. Má tam ten oheň, vodu, tak toto je, zřejmě toto je léto, toto je zima, to je oheň, to je voda, jo, a tak dále. To taky dělal skutečně, já měl to nějaký divný, tak jsem to zkrátka napravil. Tak z těchto grafik jsem to i urval a začal jsem dělat tady z toho obrazy. A teď z těch obrazů, které vlastně taky byly napravováním chyb starých mistrů, takovým tím ornamentálním stylem, tak jsem přišel tady k těm figurativním. No to jsou původní prastary, úplně nejprastar, 70. rok, tady úplně ty začátky, takové experimenty s grafikou suchá jehla do folie dělaná. Po roce a půl jsem si pořídil litografický, začal jsem koketovat i z litografii, ten litografický kámen, dvoubarevná litografie. Nikdy se mi nedařilo ty otisky dělat úplně stejný, vždycky se to nějak rozšiřovalo. To je LED. LED s akvatintou je pak hodně očarý. Taky LED. Vždycky milenci ministru, je to ciferní vlastně, takže se to dal, mně se to původně jsem měl vymýšlený, že tam přidám strojek ze zadu rafičku, že to budou hodiny
Sisyfos, jo, valící kámen nahoru dolů, zároveň to může připomínat to, to kolo, kolo osudu, že když se na jedné straně se stoupá nahoru, až dosáhnete maxima úspěšnosti, a pak už zase degraduje člověk dolů. A tady ještě takový jeden z prvních letů, 69. poslední večeře, jo, tady vlastně jako je ta postava. Postava Redentora, tady jsou, jsou kolem apoštolové v takové rozvolněné expresi. To jsou takový studentík na škole, ještě jsem se pouštěl do těch experimentů. Thank you.
jsem Duše Buchtová a věnuji se textilu, a to z toho pohledu, kde vlastně ve vašem šatníku už ty věci ztratily význam a tam teprve začíná ta moje startovací čára, kdy vlastně z toho oděvu já jsem schopná vytvořit pro vás určitým způsobem oděv, který ve vás zase vzbudí nějakou radost, potěšení a je dál nositelný. Dámy nám nosí oblečení do naší krásné popelnice a je to vlastně to oblečení, které není úplně poničené, spíš, že je sražené, zmenšené, nebo někdo řekl, že už to třeba jako není moderní. A my z tohohle oblečení potom dál zpracováváme do určité prostě jako fáze, kdy přišijeme kapuci nebo prostě uděláme kabát tak, abyste z něho zase měla radost. Naše oblečení je vtipné, veselé a nemusíte se bát v něm chodit jak do společnosti, tak prostě jako do práce. Jediné, co to oblečení jako opravdu umí, že se stáváte neviditelnou jak na ulici, tak v zaměstnání. Je to tedy oblečení docela prostatečné a zajímavé zákaznice. Takže oblíbená věc na podzim jsou velké čtverce, buď pomalované nebo nepomalované. A vlastně se dají nosit jak ke kalhotům, tak k sukince a dají se nosit i jako šála, ale to je dobře vidět oblečené. A naše velká obliba je ve zpracování sak, kdy vlastně nádherné sako, které dámu dělají dámou a je v kombinaci s riflovinou vlastně připomíná, že dáma ví, že riflovina omlazuje a je veselá, sportovní. Některé kombinace jsou opravdu prostatečné, ale většinou udělají dámám opravdu radost, když, jak už jsem připomínala, nestratí se na chodníku, nestratí se ve společnosti a jsou prostě potom středem pozornosti v některých společnostech a tím, že tvořím pro některé dámy už konkrétně na míru, tak vlastně už se nebojím těm dámám nabídnout prostě i batiku, pokud jsou romantické, anebo pokud jsou prostě jako vyloženě klasické, tak zase jim nabídnout prostě jako nachystat jim věc černobílou, abychom zdůraznili to, že dáma ví, co je to klasika.